den. Dobré ráno. Já tady budu prezentovat tu část, která se týká válečných zločinů a jejich vlastně původu, proč jsme se dostali tam, kam jsme se dostali. Je to téma, kterému já jsem se věnoval už delší dobu. Já jsem v podstatě byl to především teda organizovaný zločin a řekněme deviantní subkultury sledoval minimálně od roku 2010 v Rusku, Bělorusku i Ukrajině, ale studoval jsem i v Rusku a dělal jsem tam vlastně doktorskou práci nebo výzkum k doktorské práci a pokládal jsem si otázku, kterou dneska teď vidíte na té prezentaci a nebyl jsem schopen si na ní odpovědět. Zdálo se mně, že to z hlediska toho režimu i přesto, že je diktátorský, totalitní, autoritativní, tak vytvářet tyto deviantní subkultury nebo nějakým způsobem kultivovat je pro ten režim jaksi nebezpečné. Což se ukázalo, že jsem se v tomto ohledu mýlil. To znamená, ty moje výsledky toho kriminologického výzkumu vlastně mě dali odpověď na tuto otázku. Já jsem byl několikrát upozorněn kolegy kriminology, že ruská společnost se připravuje na velkou válku, ale nedovedl jsem si to představit. Oni mě zmiňovali několik příkladů, dokonce ještě v roce 2013 jsem navštívil v Moskvě v restauraci, kde toho stejného roku zabili jednoho z hlavních představitelů toho tradičního ruského podsvětí, toho vorovského světa, děda Hasana. Už předtím v roce 2009 byl zlikvidován Vjačeslav Ivankov, Japončík, což byli představitelé ruského organizovaného zločinu, kteří však nebyli ochotni se podřizovat všem nařízením, které přicházely z centrály v Moskvě. Přece jenom udržovali si určitou nezávislost. To znamená, organizovaný zločin do určité míry žil svým vlastním životem. Dnes nic takového není pravda. Na jejich místo dnes nastoupil podle některých poznatků Zachar Kalašov, Šarkol Madoj, který v minulém roce vydal tzv. Carský ukaz, který umožňuje vorům a kriminálním subkulturám nebo tím kriminálním elementům vstupovat do ruské armády a sloužit v ruské armádě. Což z hlediska těch tradičních vorovských hodnot je vlastně zakázáno a spory o to se vedou v podstatě už od druhé světové války, kdy tento princip byl též narušen. Ten, kdo to potom realizoval v praxi, byl Evgenij Prigožin, jeho fotku tady nemám, protože ho určitě všichni znáte. Evgenij Prigožin, který potom to realizoval manažersky jaksi v realitě, to nabíral vězně, cvičil je, posílal je na Ukrajinu bojovat. To je, pokud jde o to tradiční kriminální podsvětí, které si všichni dovedeme představit, vězení, tetování, násilná trestná činnost, včetně brutálních vražd. No a potom tady máme další úroveň toho kriminálního prostředí, které je charakteristické spíše finančními investicemi. A tady bych rád zmínil jméno Semena Mogileviče, který je poměrně známý i tady v Česku, v Československu, působil v Maďarsku, ve Spojených státech. Osud tohoto člověka není jasný, ale podle určitých indicí se dá říct, a pokud má někdo informaci o tom, kde se Mogilevič dnes nachází, budu rád, pokud mě ji nějakým bezpečným způsobem předá. Myslím si, že Semen Mogilevič je dnes tím, kdo kontroluje ty korupční sítě pod kontrolou Moskvy na západě. A je to ten člověk, který je tou klíčovou osobou v tom kriminálně politickém prostředí. To je organizovaný zločin. Ten má tady Rusko pod kontrolou a ty kriminální elementy jsou využívány v jeho prosazování jeho imperiálních zájmů. Potom tu však máme celou subkulturu, která souvisí i s hudbou, filmy. Mládeži jsou tito kriminálníci ukazováni ve filmech a v písničkách jako hrdinové. Něco, k čemu by mělo být směřováno. Já jsem předtím, než jsem začal monitorovat ty válečné zločiny v rámci Team for Ukraine, tak jsem byl v OBSE v doněcké skupině, v doněckém týmu a my jsme často viděli na náměstích různé akce těch mládežnických organizací jako Juno Armia, Mladá gvardia, kde vlastně těm mladým chlapcům a někdy teda ženám je představován svět
jak by si ho představovali, tedy představitelé Moskvy, boj za ten ruský svět, uniformy a tak dále. Potom tady máme kriminální subkultury, to nejsou jednoznačně charakterizované organizace, i když se o nich někdy tak mluví. Jednou z nich je AUE, do češtiny by se to dalo je to arestantský úklad jedin, do češtiny by se to dalo přeložit jako osud trestanců je společný. To je fotka toho chlapce s tím tetováním, který naopak vychovává děti, a tady v tomto případě skutečně děti, k životě v tom kriminálním prostředí, a tyto služby těchto mládežníků jsou potom využívány těmi zločineckými skupinami. Toto vše je však kontrolováno ruskými tajnými službami a případně Kremlem. A tady je odpověď na tu otázku, kterou já jsem hledal. Čímž částečně jsem tedy ukončil to pátrání na tu odpověď, kdy mě tehdy profesor Gidinský, známý ruský a sovětský kriminolog, upozorňoval na to, že toto je všechno příprava na velkou válku, protože ruský režim je režim fašistický, založený na vůdcovském principu, radikalismu, nacionalismu, militarismu, kultu smrti, k tomu se ještě vrátíme, a dominance. A že to neskončí dobře, že nás čeká jako velmi tragický vývoj, že tento vývoj, který on jako sociolog, kriminolog a právník sledoval, nemůže dopadnout dobře. Říkal to minimálně od roku 2009 na našich seminářích, na konferencích, kterých jsem se naposledy účastnil od roku 2014. Od roku 2014 jsem v Rusku z pochopitelných důvodů nebyl. Pan profesor Gidinský je stále na místě, i ve svém pokročilém věku se snaží o těchto věcech hovořit, ale jistě chápete, že situace je pro něj velmi těžká, když vidíte, že lidé se nepoučili a že ty jeho varování vlastně teď se stávají skutečností. Tady vidíte jednoho z těch představitelů, toto není fotka ze základní školy, ale toto je příslušník vojenské jednotky GRU, která se pokoušela obsadit jednu ze škol v Charkovské oblasti mezi severní Saltivkou a centrem Moskvy, centrem Charkova. Víte, já už jsem jako... Nepředbíhej. Teď se neprozradil. No, jsem rád, že za tolik lidí nepřišlo. To si nechme pro sebe tady to. To by mimochodem situaci vyřešilo navždy, ale nic. A centrem Charkova je to jeden z mála, který přežil. Většina z nich tam zahynula, protože toto obsazení té školy se Rusům nepovedlo. A on a ještě několik dalších byli zatčeni, nevím, jaký je jeho osud teď, ale tady vidíte, že jako masivní zneužívání mladých vojáků, kterým na straně, a potom využívání vojáků, kteří jejichž motivace je finanční a někdy i jaksi pramenící z toho, že v té válce přece nejme možnost ukojit některé své deviantní choutky. Tady máme dva příklady, takových příkladů je celá řada. Pokud jsem tomu správně porozuměl, tak násilník, který spáchal trestné činy typu vražd, kanibalismu, znásilňování dětí, tak po 6 měsících služby v takzvané SVO, což je tedy válka proti Ukrajině, tak dostane milost a v podstatě pokud to přežije, tak v Rusku je propuštěn na svobodu. Což je přímo teď nedávný případ Denis Gorin je kanibal nebo odsouzený vrah a kanibal, který byl nedávno propuštěn a pravděpodobně se vrací do Národní Sachalin, kde bude teda pokračovat v této činnosti, nebo já nevím, jak si to ti ruští představitelé, kteří přijímají tato rozhodnutí, představují. A ruskou uniformu v těchto dnech pravděpodobně oblíká i Ilja Belostocký, což je člověk, který byl ruským soudem odsouzen za zneužívání dětí. Jakou roli tyto lidé plní v rámci SVO, mně není vůbec jasné, nebo mě to teda jasné je, ale asi nepůjdu do detailů. Tohle je zcela zásadní věc a třeba i já osobně, a tady se podělím o svoji osobní zkušenost, když jsem v Doněcku, my jsme dělali takzvaný mirroring patrol a tam byl čas, řekněme, několik hodin, stály auta na jedné straně, linie na druhé straně, když se třeba opravovalo nějaké elektrické vedení a my jsme z té doněcké strany prováděli tu zrcadlovou patrolu. Já jsem byl venku, protože moji kolegové byli už starší lidé, tak jsem jsou v teple v autě, já jsem byl venku. A bavím se s místními lidmi, kteří velmi často nás velmi rádi viděli, i přesto, že to byla teda takzvaná Doněcká národní republika, tak nedá se říct, že bychom tam byli vyloženi nesnášeni. To však se samozřejmě netýká těch bojovníků. A jeden z nich ke mně přišel, byl lehce připitý a asi v třetí větě řekl, že by nás měli všechny znásilnit.
Říkám si, že tady asi prostor pro jednání velký nebude. Je dobré, že tady mám 2 pancéřová auta, neprůstřelnou vestu a kolegy, kteří by mě když tak odvezli. A částečně mě tedy chrání diplomatická imunita, na kterou se tehdy bral ohled. Pokud bych však byl v jiném postavení, řekněme ve zranitelnějším postavení, nevím, jak by takové setkání dopadlo. Takže jako takovéhle osoby proti nám stojí. A teď mluvím nejenom o vojácích, ale takovéto osoby jsou i ve vedení Ruska. Je to čisté zlo a ten rusko-ukrajinská válka je v tomto ohledu skutečně velmi, velmi černobílou záležitostí. Sám Putin, a tady bych to rád zdůraznil, a té analýze jsem věnoval hodně času, konzultoval jsem to nedávno i s psycholožkou z naší akademie věd a ten psychologický profil Putina, pokud to jako umožňuje ty informace, které máme, se snažíme stále doplňovat, tak Putin není psychicky nemocný, jak chybně někdy je označován tak ukrajinskými novináři. Já chápu, že to je v rámci propagandy možná jako správná věc, ale z hlediska faktického to je chybný závěr, protože pokud je člověk psychicky nemocný, tak potom nemůže být souzen a v podstatě by se měl léčit na psychiatrii. Putin má zcela jistě některé sociopatické rysy, nedostatek empatie, neschopnost vžít se do kůže jiných, to je mimo jakoukoliv pochybnost. Podle mezinárodně platných definic je to fakt člověk plně zodpovědný za své jednání. A v tom dalším závěru, třeba pokud jde o vyjednávání, o které se teď některé země pokoušejí, tak je třeba chápat, že motivy Ruska, Putina a celé té struktury, která stojí za rozvázáním této války, nelze hledat v logice kompromisů a vzájemně výhodné spolupráce. Jediné, co tu funguje, je logika, která je uznávána v tom zločineckém prostředí, z kterého částečně Putin pochází. On začínal, řekněme, svůj životní kariéru v těch leningradských zločineckých skupinách, ale především se sformoval potom v sovětské KGB, FSB a vlastně svoji kariéru začal tím, že v Moskvě nechal vyhodit do povětří několik obytných domů v Moskvě, Volgoronsku a pokus o výbuch domu v Ryazani, což je dnes každému, kdo se nad tím trošku zamyslí, zcela jasné. To znamená, nelze zde naši západní logiku překlopovat a říkat si, my bychom udělali v této situaci, to tady platí jaksi logika úplně jiná. V dalším, tím bych tedy ukončil tu kriminologickou část, potom bych rád pokračoval, ještě mám takové 3 kratší úseky, které se týkají přímo toho monitoringu v poli, potom dokumentace konkrétních válečných zločinů a potom bych nastínil, jak by ty naše projekty měly pokračovat a na co v této chvíli hledáme, jak odbornou, tak finanční pomoc. Velmi zásadním tématem, hlavně v těch prvních dnech, bylo, že nebyli lidé vůbec na dokumentaci těch válečných zločinů, protože šlo o přežití. Prostě lidé, kteří byli v tomto domě, asi to poslední, na co si vzpomínají, je nějakým způsobem dokumentovat. Šlo o to zachránit si život, což se řadě z nich samozřejmě nepodařilo. Toto je například dokumentovaný útok už poměrně teda s velkým zpožděním v Borďance nedaleko Kyjeva a toto jsou důsledky leteckého bombardování, které tedy bývá pro to výškové domy prakticky absolutně likvidační, protože letecká poma má prostě velkou kinetickou energii, je těžká a ten dům je prakticky odepsán. Tady vidíme, že, a tady na tomto příkladě bych zrovna chtěl ukázat, že jak si ta deviantní subkultura neovlivňuje jenom nějaké nižší kriminální elementy, ale že i vysoce postavení letci nebo lidé, kteří musí mít vysoké, minimálně technické vzdělání, ale i humanitní, protože týká se to často i právníků, jsou touto subkulturou, tou propagandou zasaženi, protože vidí, že jsou nad civilním objektem. Ten, kdo řídí ten letecký útok, ví, že se bude útočit na zcela civilní objekt a přesto ta bomba z toho letadla vypadne. Toto je velmi důležité si uvědomit, že se to netýká jenom nějakých marginálních skupin. Tady bych rád upozornil na další moment, toto je Izium, toto je masové pohřebiště v Iziumu a vy jste na začátku viděli ty konzervy, to jsou ruské konzervy, které takto blízko masového pohřebiště konzumovali ruští vojáci těsně předtím, než byl Izium osvobozen
ukrajinskou armádou. Toto video děláno 23. My jsme na místě byli poprvé někdy 10. nebo 13. září, teda těsně po osvobození. Lidé tehdy už mluvili o masovém pohřebišti. Tomuto tématu se chci věnovat později ještě detailněji, můžeme se zde potom tomu věnovat déle, ale ty masové hroby mučírny, kterou jsme vlastně první nalezli v městě Trostinec v Sumské oblasti, tak toto pokračovalo i dále a dále a ten Izum je takovým jako zatím nejhorším místem, kde došlo k tragédii, která má skutečně to je něco, co jsme znali v podstatě jenom z druhé světové války, už jsme si nikdy nemysleli, že něco takového uvidíme. Tady vidíme vlastně konec té první části exhumací, tedy těla lidí zabalených už do igelitových pytlí. Část z nich byla identifikovaná, část z nich identifikována nebyla. Bylo nalezeno přes 400 těl a to je jenom jeden ze hřbitovů, protože potom jsou další hřbitovy, kde osoby, které již byly identifikovány, byly pohřbívány, což víme od místních svědků, kteří o tom mluvili. Dnes je tam na místě už umístěna pamětní tabule, která připomíná to, co jsme v podstatě znali z druhé světové války a teď je to historie, které jsme součástí. My monitorujeme samozřejmě i charakter okupace jako takový, protože charakter okupace velmi vypovídá o tom, do jaké míry konkrétní velitel, konkrétní voják nese zodpovědnost za jednotlivé válečné zločiny. Tady je video, paní Natálie, paní učitelka matematiky, nás provází školou, kde učila matematiku v posledních 20 nebo 30 let, poměrně několik desítek let. V každém případě. Tato škola tady během války nefungovala, protože to byl jeden z prvních objektů, který byl zašažen. Je to objekt Dovřenkové, ale měli jsme možnost zrovna, pokud jde o školská zařízení, která jsou součástí toho našeho monitoringu kulturních objektů, který vlastně pokrývá ten Vyšegrádský grant, tak se zaměřit v jednotlivých místech na to, jak ta škola tam probíhá. Tato škola je v podstatě odepsaná, už ani se nepočítá za její opravou, do vesničky Dovřenkové se lidé zatím nevracejí, především kvůli tomu, že tam je velké ohrožení minami. Ale máme podobnou situaci třeba ve městě Varvarivka, Vasiljevka, ve vesničích Varvarivka, Vasiljevka, Charkovské oblasti, kde ta škola během války probíhala výuka a místní svědci popisují, že dětem byly vydány ruské učebnice, byly vydány ruské osnovy a místním učitelům a hlavně dětem bylo řečeno, a hlavně rodičům dětí bylo řečeno, že děti mají přijít teda druhý den do školy a kdo nepřijde, bude odeslán do Ruska, tam dostane nové rodiče. Tak asi si dovedete představit, že všichni, kdo zůstali pod okupací, děti do školy vysílali, protože oni nechtěli přijít. Není to tak, že by to tak bylo všude, protože ve městě Borovaja, to je trošku větší město, větší než Vasiljevka nebo Varvarivka v Izumském rajonu, jsme hovořili s jinou učitelkou a ta řekla, že učitelé ukrajinští odmítli se učit děti podle ruských osnov a podle ruských učebnic a odmítli prostě pracovat pod tou ruskou okupační správou. Nikomu se nic nestalo, nikdo nebyl deportován. Borovská centrální knihovna, Charkovská oblast. Ano, jsme v Charkovské oblasti, jsme na městě Borovaja, která byla pod okupací. Jsme tady s paní Lidí, která je původním povoláním doktor, teď už je na penzi a byl tady během celé okupace. A máme s ní velmi dlouhé rozhovory, já se to snažím říct nějak velmi stručně česky o tom, co se tady vlastně stalo. Ale jeden z těch důležitých věmů a messageů, který jsme si od ní odnesli, je to, že Rusové s okupací přináší nejenom tragédii, mučení a útisk místního obyvatelstva, ale též přináší úplně jiný pohled na celou historii. Toho, jak ta historie má být vnímána. Oni v knihovnách, ve školách vyjmenovali knížky, měnili osnovy a přinášeli svoje knížky. A v některých místech tady, jak jsme se dozvěděli, se vlastně učiteli tu nestali kolaboraci nestam, já to poнимám. Škola prostě byla zakryta v svou okupaci. Tady se podařilo, učitelé odmítli kolaborovat s místní
okupační vlastí a škola se v podstatě neotevřela. To znamená, výuka neprobíhala. Rusové dovezli knížky, které však, značíte ty učebníky, nikdo nečítal, nikdo jich nečetl. Tyto knížky nebyly použity, nikdo je nepoužil, nikdo je nečetl, ale byly přivezeny. V jiných městech situace byla jiná a lidé byli pod hrozbou násilí nebo odebrání dětí z rodiny, nucení tyto děti do škol odesílat. To znamená, v každé oblasti mohla být situace trošku jiná. V každém případě s ruskou okupací nepřicházelo jenom to utrpení, ale právě ruská okupační správa se snažila, aby její pohled na historii a na budoucnost přijalo i to místní obyvatelstvo, což se konkrétně v Borově rozhodně vůbec nepovedlo. Až před tribunálem bude stát nějaký představitel té okupační administrativy a bude říkat, že plnil jenom rozkazy, není to úplně pravda. Každá ta okupační správa fungovala trochu jinak a v každém městě byla situace jiná a je vždycky potřeba to ověřovat. 4 часа без об'явлення. Так, от таке впечатлення, як це той же Гітлер. Як 2 каплі води, чесне слово. Dalším velmi důležitým tématem toho visegrádského projektu byly i dopady na ekologii, o tom bude mluvit především Přemek Šedý, protože on je náš odborník, ženista, sapior na odminování. Ale abyste si dovedli představit ten rozsah, toto je pravda extrémní situace, je to výsledek leteckého bombardování zemědělské farmy, kde bylo několik stovek litrů silitry, což je chemikálie výbušná nějaká, a zemědělská chemie a ta letecká puma spadla na ten objekt a vytvořil se tam kráter hluboký 36 metrů a v průměru skoro 60 metrů, asi 57 metrů a celá ta farma je v podstatě jako zlikvidována. Tady můžete vidět to okolí, to je skutečně měsíční krajina. Ano. To je další poměrně důležitý aspekt toho našeho monitoringu, těch ekologických dopadů. My to detailně budeme popisovat v našich reportech. To je ta zemědělská farma kousek. Tím vlastně, jak ta Natálka, paní učitelka nám popisovala, jak to probíhalo. Začalo to leteckým bombardováním, potom dělostřelectvo a potom se už ruští vojáci začali objevovat u nich v domě. A to vlastně vidíte, to jsem vám neřekl, tady vidíte její vlastně dům, jo, který je popsaný, byli tam vojáci z Bryansku, byli tam vojáci z Aleksijevka a oni si to takhle označili i tou bukvou Z, oni se to snaží teď ten dům nějak opravit, už se vrátili, ale je to jedna z mála rodin, která se na to místo vrátila. Tak, to je jedna z dalších škol. A toto všechno jsou zločiny vojenské, které nějak souvisí s aktivitami jednotek, kterým tehdy velel generál Ruzínský. Generál Ruzínský byl velitelem 11. korpusu jednotek Baltské flotily západního vojenského okruhu Ruské federace. A na Ruzínského už je zpracováno podezření, u nás by se tomu asi řeklo obvinění, ale oni mají fáze jinak rozdělené, to znamená, toto je oznámení o podezření z 20. května 2023. Andrej Ruzínský je podezřelý z toho, že spáchal trestné činy, které spadají do části 2, 437, odstavce 437 trestního zákoníku Ukrajiny, což je vedení agresivní války. Ten spis má celou řadu stran, část z něho je na internetu, toto je ta veřejná část, my jsme viděli tu neveřejnou a tam je skutečně velmi v detailech popsáno, kde která jednotka působila, který velitel měl co na starosti, jsou tam jména, čísla a toto všechno bylo v Charkovské oblasti možné díky tomu, že ve městě Balaklia na štábu, v Iziumu, částečně i blíž u Charkova v Kupiansku. Tím, jak Rusové utíkali ve spěchu, tak tam zanechali spoustu materiálů. Ty podstatné materiály jsou samozřejmě v SBU, Služba bezpečnosti Ukrajiny to vyšetřuje. My tady máme spíš takové suvenýry, ale i oni jsou zajímavé. Tady
to potom asi předáme do muzea. Georgijské lenty, tady je napsána grupa velení. Jsme v Balakli, jsme v místě, kde se nacházel ruský štáb a zde vidíme stopy po zásahu pravděpodobně raketou HIMARSu. Určitě raketou HIMARSu při útoku pravděpodobně byly některé důkazy zničeny, ale i přesto zde velká část dokumentů zůstala. Ty dokumenty jsou důležité v tom, že my, když jsme začínali to pozorování, tak jsme vlastně byli frustrováni tím, že jsme pochopili o tom, že bude možné najít konkrétního velitele zodpovědného za konkrétní zločin, za konkrétní jednotky. To se v tomto případě nepotvrdilo a naopak se zdá, že v tomto případě díky těm dokumentům, které díky tomu, že Charkovská oblast byla osvobozena velmi rychle a Rusové zde zanechali velké množství dokumentů, tak když počítáme spis, vyšetřovací spis, který popisuje důvodná podezření proti gruzinskému Andreji Jurjevičovi, veliteli 11. armádního korpusu Baltské flotily západního vojenského okruhu. Tehdy byl generálem majorem, dnes je generál poručíkem. Máme tady spoustu dalších věcí, na to se potom můžete podívat. Potom jsme měli informaci o tom, že pod generálem gruzínským bojovaly i jednotky LNR. A hele, tady je kniha přísah a tady potom tam jsou jména, je tady rozpis toho, co měli k jídlu, jaký měli program na den. Často tam to obsahuje jména a údaje lidí, kteří nějakým způsobem jezdili na dovolenou, odjížděli a tak dále. To znamená, jsou to všechno dokumenty, které je možné využít k tomu, aby jsme právě propojili nebo atribuovali jednotlivý zločin s konkrétní osobou. Ty zločiny, které budu popisovat teď, jsou zločiny, na které se chceme zaměřit detailněji z různých důvodů, především proto, že k nim máme nějaký osobní vztah. Toto je konkrétně útok na improvizovaný most ve městě Kupiansk přes řeku Oskil. Video je uděláno teď v listopadu, ale k útoku došlo 19. září. 19. září tohoto roku byl proveden útok raketou Grom E1, to je letecká řízená Puma, na tento most. A přes tento most právě projížděl náš kolega, kamarád z partnerské organizace Pětichatky BAM, Sergej Šalagin s dalšími 8 lidmi v autě. Auto bylo poškozeno tak, že nedalo šanci nikomu z nich přežít. Tady vidíte fotografii, všech 8 cestujících, včetně Sergeje Šalgina, na místě zemřeli. Další 9. oběť byl chodec, který přecházel most v druhé části. Toto místo je stále odstřelováno, proto vrak, auto je stále na místě, ale probíhá vyšetřování policie, Národní policie Ukrajiny ten případ registruje a probíhá vyšetřování a v tomto případě je třeba naděje, protože šlo o leteckou Pumu, složité zařízení a bude, myslím, možné časem atribuovat tento konkrétní útok na civilní cíl s konkrétním velitelem, konkrétní jednotkou. Dalším takovým příkladem z poslední doby je říjnový útok Iskander M na pohřeb ve městě Hroza. My jsme se tam dostali asi 3 dny po tom útoku. Abyste si dovedli představit rozsah té tragédie, tak ta vesnička Hroza měla před válkou asi 150 lidí, tam žilo a na místě zabilo 59 lidí, to znamená 1/3 vesnice na místě mrtvá. Služba bezpečnosti Ukrajiny potvrzuje, že raketu navedli místní kolaboranti, kteří sice utekli s ruskou armádou, ale na místě si udržovali nějaké kontakty a někdo z neopatrnosti jim prozradil čas a konání pohřbu a toto je výsledek té tragédie. To jsou střepiny z té rakety. Tady máme i to na fotkách. Tento případ už je dobře zdokumentovaný. To znamená, my jsme zkrátka jenom pro doplnění těch našich znalostí jsme tam jeli, ale tento případ je dobře zdokumentovaný policií a SBU. Na závěr, teď už se blížím skutečně závěru, bych rád zmínil, na co vlastně teď my hledáme, řekněme, finanční zdroje, kterých je na toto potřeba skutečně hodně. Pokud bychom toto chtěli realizovat, tak to jsou 100 000 už euro, ne 10 000 euro, s kterými pracujeme dnes z amerického grantu nebo z Visegrádského grantu, ale tady je potřeba i odborná pomoc, protože my řadu věcí, třeba co se týká exhumací, nejsme schopni pokrýt, protože zkrátka forenzní experti, právníci, jsou to věci, které my už těžko můžeme pokrýt, protože prostě odborně na to nestačíme. S tím monitoringem válečných zločinů my samozřejmě chceme pokračovat, ale teď fronta stojí a přece jenom ten monitoring je nejdůležitější na těch čerstvě osvobozených územích.
To znamená, v této chvíli vlastně je prostor pro analýzu toho, co už máme, a máme toho skutečně hodně. A je těžké to všechno zpracovat. Jsme motivováni tím, že skutečně některé ty výsledky to přináší, a ten Andrej Ruzinský je jedním z příkladů toho. Služba bezpečnosti v Ukrajině by ráda v té spolupráci pokračovala. V této chvíli pro tu analýzu hledají někoho, kdo se vyzná velmi dobře v ruském vojenském plánování, to znamená nějaký, řekněme, seniorní generál, který třeba znal fungování sovětské armády, který by jim byl schopen analyzovat ty vojenské dokumenty, které byly nalezeny, a je to asi 6 místností. My bychom rádi ještě do této analýzy zahrnuli, řekněme, právní due diligence, což by, aby ty právní dokumenty, jako jsou například ty vyšetřovací spisy, nesloužily jenom pro ukrajinské soudy a ukrajinské trestní řízení, ale aby byly použitelné i v univerzální jurisdikci před tribunálem a tak dále. My sami se podílíme na mezinárodní spolupráci, sdílíme poznatky s policejními orgány v EU a USA. Já sám jsem byl díky Adamovi Siberovi vyslán do Spojených států, kde jsem trávil část května, kde jsem se setkával s představiteli jak bezpečnostních struktur, tak State Departmentu, tak Department of Justice, kde jsme vlastně byli, vždy jsme sdíleli svoji zkušenost, ale zároveň jsme byli, řekněme, nám bylo vysvětleno, jakým způsobem třeba některé věci dělat, taková krátká školení probíhala, seznámení se s některými aspekty velmi dobře. Nám to pomohlo při dalším směřováním a doufám, že to bude mít nějaké pokračování v komunikaci s americkou ambasádou. Pokračujeme. A potom je velmi důležité zveřejňování těch poznatků, nebo toho, co se zveřejnit dá, protože je velmi potřebné, aby lidé tady v Čechách, nejenom v Čechách, na Slovensku, vůbec na západě chápali, kdo proti nám stojí, že to není někdo, s kým můžeme udělat nějaký kompromis. Mluvíme o svědových vrazích, kanibalech a lidech, kteří se dopustili zločinů, které nelze v žádném případě smést ze stolu jako nějaké chyby. Toto je cílená likvidace lidí, je to genocidní válka a těch příkladů, o těch bych tady mohl mluvit hodiny a hodiny, ale k tomu budu mít asi příležitost asi až během tribunálu. Každý dolar, který teď vložíme do obrany Ukrajiny, zachraňuje skutečně životy našich vojáků a vojáků NATO, které by bojovali v té válce s Ruskem, která by nastoupila, pokud by Ukrajina vlastně padla. To je velmi důležité si uvědomit. A práce na konkrétních případech. Tady mám několik, jednak jde o generála Ruzinského, jednak jde o tu raketu Grom 1 a jde též o pohřebiště v Iziumu. Tomu tématu se věnujeme pravidelně. Jezdíme na to místo, byli jsme tam jedni z prvních monitorů, jako vůbec v tom září 2022. A nyní pracujeme i s lidmi, kteří byli svědky a oběťmi toho útoku. A один из этих свидетелей у нас тут сегодня. А если можете пару слов сказать, что произошло и какие вы имеете отношение к тому, что каждый день здесь уже почали доставать тіла з склепу, а не було жодного вояку там. То була, тут геноцид був проти цивільних людей. Že to byli jenom civilisté. Жодного вояку, жодної зброї не було там. A potom bombardování vlastně začala už okupace a většina toho pohřbívání těch obětí vlastně probíhala už během okupace. To znamená, jakým způsobem to probíhalo a jakým způsobem se vedla ta evidence, je také otázka, proto vznikají tyto problémy. Последний раз, když я мовила з мамінькою, то було 6 березня, і вона рікала, що Таня, нас бомбардують. То был как последний разговор с ними. Они же не имели возможность сохраниться. 6 березня. A oni, když si volali, tak byli teda podzemní v ukrytu pod tím domem a 6. března teda bombardování. Bohužel je to velmi smutný příběh, proto se mu taky tak věnujeme a jsme moc rádi, že Táňa
je ochotná s námi sdílet tyto zkušenosti. Ona a její sestra všechno dobře dokumentovali, dokonce většinu rozhovorů, které tehdy vedli, si nahráli. Všechno fotili, co šlo fotit. To znamená, že se zvětšuje šance, že ti lidé, kteří jsou za to zodpovědní, budou poháněni z odpovědnosti. Moc děkuji, já jsem velmi rád, že dnes přišla, protože chápu, že to je pro ní extrémně těžké. A jsem rád, že se nebála tady vystoupit a sdílet ty své zkušenosti.